Ahoj, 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 zdraví vás Minecrafták. Jsem v jeskyni. Nebuďte příliš zklamaní, ale jsem kousek od bráku a narazil jsem na nějakou jeskyňku tady a je tady hromada potvor a všeho a ten pavouk. Pavouk, pavouk. Au. A tak jsem vám to chtěl jenom ukázat. Protože mám důl udělaný, ten vám taky ukážu. A trochu mě zklamal, poněvadž jsem v něm nenašel ani moc železa. A já potřebuji železo, abych si mohl udělat hromadu lopat. Tamhle nějaký železo, tamhle železo. A lopaty potřebuji na to, abych si natěžil hromadu písku. Čekaj, já jsem tam nějaký světlo. Hele, kostlivec. Tam je další kostlivec. Počkej, počkej, to se mi nelíbí. Hahaha, že bych se sem vrátil potom. To je ten samý kostlivec, nebo to je úplně... Au, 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 kašlu na to, já už nemám žádný ani jídlo, nic. Takže to. Takže hledám, ještě tady po cestě jsem, myslím, viděl jedno železo. Tam mi bouchnul creeper někde. Já jsem se zase ztratil. Haha, počkej, ne, tady, haha. Tak. A kam teď? Tady ne. Narazil jsem tady na creepery a samozřejmě, že minimálně jeden z nich vybouch. Jak nečekaný. Počkej, tady bylo... Hele, tady jsem nějaký zabil, tady mi zůstalo to, ale... Ale kde je to železo? Tady bylo totiž železo, no asi už tady není, no. Ach jo. Ach jo, tak ono se to vybuch. Keeper toho železa. Tak, a teď zpátky kudy? Tudy? Asi. Máme nějaké pokračování. No, jinak. Posledně jsem si všiml, že... A, snívá se. Počkej, já jsem... Jo, tady, jo, jasně. Že byl takový divný zvuk a bylo to tím, že jsem měl zesílení mikrofonu na 100%. Já jsem to dneska teda už stáhnul a snad to bude lepší. Jsem viděl zombie, ale já k němu moc nezajímají. Takže snad už ten zvuk, protože včera prostě, když jsem mluvil víc na hlas nebo nějaký zvuk jsem udělal, tak to v tom tak jako práskalo a to. Takže doufám, že dneska už to bude lepší. Stáhl jsem to trochu. No. A. Co jinak? Tady většinou se objevily nějaký potvory vždycky. Hořící zombie. A jinak mám ten důl, ten vám ukážu teďko. Jsem to viděl, já jsem něco viděl. No, asi to byl jenom přelud. Je, hele, dva creepři. Užijeme si zábavu. Chlapci! Ne! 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 No, ten tam zůstal pěkně. Takhle jsem to chtěl. No jo. No a nic nedropneš, jo. Ty hajzle. Hele. Me jsou happy. No a to je všechno. Dvě železa, jo. Není tady nějaký další třeba železo? Ne, prosím. Super. A důl jsem si nahoře, jsem si udělal takový skleněný strop na něm, aby mi tam nalezly potvory, nepadaly a tak. A dole jsem začal dělat chodby. Je, hele, psi. A nemám kosti u sebe. A nechce se mi vracet do... Mám kosti, hele. Tak počkej, zkusíme si jednoho tamenout. Pojď sem. Ne? Nic? Tak ještě jednou. Ne? Nic? Poslední šance? Dávám ti poslední šanci, pojď sem. Pojď sem. Já vím, že chceš kostičku. Teď který z vás to byl? Co? Je to jedno? Tak to zkusím na tebe. Pojď sem, pojď sem, pojď sem, pojď sem, pojď sem. Nic, tak nebudou. No jo, já vím, no ale nemám ti už co dát.
A začal jsem dělat chodby, samozřejmě jsem narazil na lávu ze všech stran skoro, ale tak co, to se dá čekat. Ale nenarazil jsem na žádnou jeskyni, což mě překvapilo. Myslel jsem, že tady ten můj svět je projeskyňovaný. Počkej, já se kouknu, jak je. Jo, tady jsou čtyři irony, budou tady další tři a tadyhle nic. Železo mám kde? Tady mám 21, další 4. No, slabota, no. Šutráky a nic a písek. No, tady mám nějaký redstone, jsem ulovil. Ne, že bych je nějak potřeboval, ale toho železa jsem prostě chtěl víc. Tak. A takhle vypadá můj důl. Udělal jsem se jako takovou sklo, takhle pěkně. Důl je normálně až na zem, respektive až na dolů, k redstonu. Bedrocku. A tady na tu stranu jsem začal kopat, mám tady připravený takhle na chodbě, zatím mám udělané jenom dvě, tuhle a tuhle. Nic zajímavého tam není, láva a tak dále. Takže ještě na tyhle strany to pak zkusím a uvidíme, jestli na něco narazím, ještě nějaký další chodby. Teoreticky vlastně ještě nějaký, také je to úroveň tohleto. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, takže vlastně ještě jednu chodbu nad tím bych mohl udělat, tam by ještě mohly být diamanty, možná, ale nevím, zatím tyjo, celková zkušenost moje tady na mém světě je taková, že ty diamanty jako nějak moc extra nejsou. A ne, že bych teď potřeboval zrovna diamanty, ale aspoň to železo by se hodilo. Myslím, že by mi docela bodlo najít nějakou jeskyni, já se tam vrátím do té velké, zkusím to tam ještě dál procházet, jestli narazím na nějaký další železo, protože to by se mi prostě hodilo. No a jinak, to je jasný, jinak prostě písek, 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 abych měl na stavbu nějakých písečných věcí, hodně materiálu. No a to je tak všechno, no. Já jsem včera nebyl doma, takže jsem prostě moc nenahrál, takže nemám, co bych vám ukázal novýho, ale ještě teda budu nahrávat ten speciál k tomu výročí. To mě čeká. No a bude víkend, takže o víkendu snad bude hodně času na hraní a snad se dostaneme i k livestreamu. Nějakýmu, krátkýmu, tentokrát už, když bude, tak nebude rozhodně 3 hodinové jako posledně, protože to bylo pro mě hodně vyčerpávající. No a co to bylo za zvuk? A to je tak zhruba všechno, co mě napadá, že bych vám měl říct. Takže tenhle díl byl jako trošku kratčejší. A to nevadí, myslím si, že lepší, kratší díl než dlouhej, v kterým by se nic nedělo a bylo by tam jenom nuda a trapný keci a tak. Protože já teď se nechystám dělat nic jiného, než že tady budu kopat, kopat, kopat. A až budu mít hodně materiálu, tak se pustím, už mě napadla první stavba, kterou si tady udělám. Bude to taková pevnost, do které se přesunu, protože, nebo takhle přesunu, ve které prostě budu mít nějaký bedny a tak, asi tam přesunu věci odtaď, protože sice je to hrozně hezký, tato věc, ale je to tam nepraktický, že jsem se to neudělal dveře a tak, takže tady nemůžu, když je noc, tak prostě nemám tady postel a musím se vracet celou cestu až tam. Ne! Ty krávo, já jsem šikovnej. Já by to nějaký prase, nejsou to nějaký prasata? Jak se najet? Tamhle. To já se zabiju o vlastní kaktusy, ty. Ty počkej, já už jsem chodil zapalovat a prasa to zapalovat, co? Abych měl rovnou upečený maso. Dvě masa, dělej. Jo, jasně, nic. Super, no tak jo, no. Tak dík, to mi pomohlo. No, takže tak. Takže to je pro
dnešek všechno. Já se s vámi loučím a budu se těšit na viděnou u dalších videí. A tak. A o víkendu si něco užijeme. A dneska ještě. Teda já vás v skutečnosti nevím, jestli první nahraju tohle video a pak, jo, tam do těch jeskyní bych se koukal. Jestli nahraju první video tohle, anebo to, to ještě uvidím. To je jedno. Takže jo, tak se mějte hezky a zase příště. Ahoj, ahoj, ahoj.